Milí diváci, právě sledujete druhou upoutávku naší televize. Vítáme vás z našeho školního televizního studia. Pořadem vás budou provázet žáci literárně dramatického oboru Základní umělecké školy Nehvězdy. Jsme nesmírně rádi, že se můžeme opět potkávat ve škole a společně pracovat. Tím pádem vznikl tento projekt, který nese název Jsme spolu live. A o co jde? Po dlouhé distanční výuce proběhne série interních koncertů. Společně, živě a v kostele svatého Václava v Nehvězdech. 22. června budou mít své vystoupení žáci z pěvecké třídy paní Lenky Jankovské. 23. června se nám předvedou nejmladší žáci z hudební přípravky, žáci flétnového oddělení ze třídy pana Tomáše Jehončíka, společně se žáky z klavírní třídy paní Magdy Pospíšilové a 24. června nám zahrají klavíristé ze třídy pana ředitele Aleše Hávy. A poslední den tohoto matiné, což bude 25. června, je naplánován společný koncert. Zde se ve společném projektu Jsme spolu live představí náš školní sbor UNAPO pod vedením Magdy Pospíšilové. Vystoupí zde také naši pedagogové a zpřízněný nehvězdský sbor Jen tak pod vedením Václava Jiry a další pozvaní hosté. Celý týden bude k dispozici galerie, tedy výstava obrazů našich žáků z výtvarného oddělení. Také se vám alespoň obrazově na plátně představí žáci talečního oddělení, kteří bohužel všechny příležitosti ohledně korony museli zrušit. Nezapomeňte, že máte stále ještě možnost se přihlásit k talentovým zkouškám. Moc se všichni těšíme a konečně zase jsme spolu!